Teresa Horáková a Alfred Breyer. Dobré odpoledne. Jsem moc rád, že vás přišlo tolik. To, co za chvíli uvidíte, je takový vedlejší výstup divadelní dílny. Tím hlavním výstupem je, že jsme se teďka týden docela bavili, nebo aspoň já jsem se bavil, nechci mluvit za ně, ale já jsem se bavil tím, jak se účastník a účastnice divadelní dílny popasovávali s tématem vyjednávání a vyjednávací strategie. Minulý rok jsme tady dělali takovou velmi těžkou hru o překonávání a bojování s depresí a letos se jim to vymyslel ještě těžší a nepřinesl jsem jim vůbec žádný text. Dal jsem jim jenom to téma vyjednávání a každý den jsme se skrz různé improvizace a tak posouvali dál. Takže ten výsledný tvar je z té největší části dílem toho, co si ty lidi sami vymysleli, co do toho sami vnesli. A musím říct, že ať už to dopadne jakkoliv, tak já jsem z nich stejně jako oni nadšený. Tak to je všechno a těším se. Slečno, vám lístek neprodám. Vystupte si, prosím. Počkejte, jak jako neprodáte? No, já jsem za tenhle autobus odpovědný a nedovolím, abyste mi ho tady celý zašpinila. Zašpinila? No. Jak jako zašpinila? Vy se divíte? Já jsem vás moc dobře viděl, jak jste tamhle seděla na tom chodníku. Je to tam úplně celý špinavý. Tam ani není žádná hlavička, abych se na ní mohla sednout. Kde jsem měla sedět? Sečno, nezlobte se, tohle ale není můj problém. Naschledně, vystupte si. Pojďte další. Počkejte, ale to je úplně absurdní, jako tam jsem si měla sednout. Sečno, to mě vůbec nezajímá. Tamhle je to celý špinavý, vy jste tam seděla. Máte už špinavý zadek. Pojďte prosím nás další, pojďte další. Vy se vystupte. Můžete jí pustit už do mě. Paní, nepleste se do toho. Nějaký řád se neplečte, jak jsem vám řekl, já jsem zodpovědný za ten autobus a nechci, abyste si s tím špinavým zadkem sedala tady na ty čistý sedačky. Takže si vystupte. Přijde vám normální? No. Přijde vám nějaká špinavá nebo co? No, vidíte tu zem? Vidíte tu zem? Prach, mláto. Vystupte si. No vystupte si. Jestli vám přijde, že mám špinavý zadek, tak se podívejte. Co to děláte? No podívejte se. Co to otočte se! Okamžitě se otočte! Co na mě myslí, pojď ten zadek! Máte přes takový odpočet, já mám čistý zadek. Krásný to máte, to je v pohodě. Ježišmane, vy jste si taky do něčeho sedla, co? No, otočte se! Dobrý. Víte vy co? Dejte mi svoje zaměstnanecké číslo. Tu máš, tu máš. Víte co? No tam mi dejte ty peníze. No lidi čekají, one, dejte mi je, nastupte si. Tak, já byl to naposled. Dobrý. Válka je především důmyslná lest. Schopný předstírej neschopnost. Připravený
Předstírej nepřipravenost. Na blízku? Dělej, že zdaleko. Daleko? Dělej, že zblízko. A dobrý den. Dobrý den, paní Nováčková. Prosím vás, já za vámi jdu s takovou prosbičkou. Ano. Já bych potřebovala, abyste mi podepsala vlastně takové povolení, že my chceme s manželem konečně zrekonstruovat ten byt. Potřebujeme ho zateplit. A vy už budete rekonstruovat. No, konečně to vypadá, že by to mohlo dopadnout. No tak pojďte dál. No, počkejte, to je jenom na minutku, nemohla byste mi to tady podepsat? Takže budete stát takhle ve dveřích, ne? Ale to opravdu to není nutný. No tak, pojďte dál, já to nebudu podepisovat, přece někde na Prahu, jako. Dobře, tak. Tady, kdybyste mě mohla jenom... A víte co, posaďte se, to opravdu není nutný, fakt to není nutný. Ale posaďte se, nebudete tady mě stát, tak posaďte se. Děkuju. No tak já bych potřebovala podpis, že souhlasíte s tím, že budeme rekonstruovat byt, že ho budeme zateplovat. A nedáte si kafe? Ne, děkuju, já opravdu kafe nechci. Já bych jen potřebovala ten podpis. Chtěli bychom zateplit ten byt, protože tam už se v zimě opravdu se tam nedá být. To mi věřte, tam je taková kosa. No to vás celou zimu kašlou, smrkají, do školy nemůžou. No ten váš barák, takže vypadá hrozně. No právě, tam je vlhko a my fakt už to zateplení hrozně potřebujeme. Ale musíme od všech sousedů dostat podpis. No to je jasný. Pro úřady, no, že jo? Já vám to ráda podepíšu. No to je jasný. To je fakt skvělý. Tak tady, když jste mu... No já jsem si říkala, kdy už s tím začnete, jako jo? Protože ono to není moc hezký, jak to u nás vypadá, protože to musíme koukat na tu vaši zajímavé. No, tak my to chceme právě. Tak, nějak... tak já se na to podívám, jo? No, to si asi budete chtít u nás postavit lešení, co? Když máme tu společnou věc vlastně. No, to budeme, no. Lešení. No víte, vlastně, já jsem hrozně ráda, že jste přišla. Posaďte se. Jste ráda? No, jsem ráda. Vy tady, jak tady máte ten plánek, jo? Tady vlastně těch baráků okolních. Tak víte, jak my jezdíme domů, že my to vlastně musíme objíždět a no prostě blbě to objíždíme, že jo, domů, když objíždíte autem. No a mě napadlo totiž, jestli my bychom nemohli jezdit tady přes ten váš kousek toho pozemku. Přes náš pozemek, že byste jezdili, no to je mi, ale tam je plot, tam je zahrada, tam máme trávu. No já vím, že tam máte trávu, já jsem právě už mluvila tam se sousedem, on má 4 stavby, tak my bychom si to vyštěpovali. No ale jestli vám vadí, že by to bylo jako přes vás, tak to můžeme takhle přeplotit, jo? Podívejte. Naši zahradu chcete přeplotit a nasypat... Takhle to přeplotíme, ještě? No, pak už to vlastně ani nebude vaše, že jo? No, tak to je... říkáte, no. To víte, to já vám nemůžu. Tak ale jako sama schválit, to se musím zeptat manžela na Štěrk. No tak samozřejmě, zeptat se manžela byste asi měla, že jo, ale přemýšlejte, no, tak vy taky potřebujete asi rychle s tou stavbou, že jo. Říkala jste, že zima se blíží. No, tak já se přeptám. No tak se přeptejte, zima přijďte, já už to mám taky připravený, jak to vlastně právě vyřešíme. Jo. No, tak ta tuštička je vaše a nashledanou. Vítězství nejlepších vojevůdců nebyla ani úžasná, ani slavná, ani chrabrá. Stačí, že byla neomylná. Neomylnost jejich vítězství spočívala v tom, že s jistotou vítězili nad předem poraženými. Thank you.
ale máme super drinky. Vy jste chtěla, máme výborný drinky. No, to to mi fakt nejde, jako jste velice laskavá, ale já myslím, že všem nám to tady vadí. Děti máme jako děti spí a jako jsou čtyři, víte, já jsem ještě nespala ani hodinu, jako se nekvůli tomu a jestli by to teda šlo, no, už bych jako to byla ráda. Ale víš, to je to. Ne, jo, já už fakt tady, já potřebuji to
tamhle tigry. No a jeskynko? No. A ty máš je ovladač? Jak to, že nemáš ovladač? No, nemám to tady. No. Tak já pro něj dojdu do jeskyně. Pro ty ovladače a potom ty se jako přijdu a ty mi hned otevřeš a zahrajeme si to, jo? S maličku. Domluveno? No, tak asi jo. Dobře. Tak já jsem hned zpátky. No. Hele, už jsem zpátky. Jeskynko. No, tak mě pust dovnitř a zahrajeme si. No, když... No, tak o tom je. Když my ještě budeme potřebovat televizi. Jak to, že nemáš televizi? No, my nemáme televizi. Jak? Každý má televizi. My ne. Co tak cíle nedělá, tak když nemáte televizi? No, tak já nevím, tak my většinou večer tak koukáme do krku, no. Tak je dobrý, ne? Smoličku, my s jeskýnkama tady máme jeskýnku, hele, kousek, jo. Tak, a to bys si tam mohl jako s náma jít? Co myslíš? Kousíček? Já nemůžu, to prostě jenom říkal, že nesmím nikam jít, a co kdyby se vrátil, tak prostě by hrozný průšvih, to nejde. Ach jo! Hele, ale my tu televizi víš. My ji máme plazmovou. Plazmovou, jo. I jo, plazmovou. Širokoúhlou. Hele, máme spoustu her. Jo, máte i Fifu. No, samozřejmě. A GTAčko. GT, Faust, úplně všechny. Jo. Máme připojení na internet. Vy jste online. Ne, a Wi-Fi na nikdy nepadá. Hele, máme prostě úplně domácí kino. Máme repráky na každém druhém kroku. Plišový sedačky. V každý sedačce máme zabudovaný minibar a popcorn. A ty kecám. A nekecám. Máme... Kecám. No jasně, že kecám. No kdo to slyšel, internet v jeskyni? Zůstaň si tady s tím svým jelenem. Tak na kostel.
Jako stel. Jako holka tak pěkně teď u srdce, už jsem se problémem. Mně se teda spíš zatočila hlava. Já bych si šla lehnout. Jo, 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 tak počkej. Stůj, počkej, já ti tady vezmu baťoch, jo. Prosím tě, kde bydíš? No, tam na koupališti, jo. Ne, tam je koupaliště, tam je... Jo, tak. Tak, tam na koupaliště. Tak, pojď. Víš to asi, já se tady radši do holky.